Žijeme sen, který se nám nezdál. Započal v Bratislavě, bylo krásné ráno. Tehdy se zrodila a zazářila hvězda. Kývali šťastní lidé, ano, ano, ano. A tady ke kolébce nesli lidé prostí, klaníce dítěti a vznešenému jménu Andrej. A také příslušníci státní bezpečnosti, kteří se poklonili budoucímu členu. A místo komety nám zazářil čáp bílý, jenž přineslo dítě, které leželo tam dole. Příroda dokreslila výjimečnou chvíli, v skutku svěží vůní řepkového pole. Koukněte na Andreje, která k hrdě kráčí, rozdává koblihy, slibuje hory doly. Nevím, zda k smíchu je to více nebo k pláči, ač je to dojemné před svyklou zemi, jako sorry. Říkám, ne, moje země není firma, ne, svoboda je stále silná, ne, možná, že se stanu psancem, ne, ne však Andrejovým zaměstnancem, já chci žít ve svobodné zemi, teď obávám se probuzení, až pochopíme, kdo nám vládne žít, nemusí být vůbec snadné, ne, ne. Tomio a komunisté, do čapního hvízda, sedněte a zamknout bezpečnostní pásy, zařetit tam fotku, přidat plyn a bude jízda, a za 4 roky nám zas bude vzdejte hlasy. S komančí se zbratří, hnědí kamarádi, dovolím jim pytat jejich totalitní žvásty, hlavně pěkně hlasujte pro návrhy mé vlády, a kdo bude lípem, přitom nastanou zlé časy. Ne, říkám stále, dokud je čas, ne, neodevzdám jemu svůj hlas, až skoupí všechny televize, ne, nekoupí si za peníze, ne, moje země není firma, ne, svoboda je stále silná, ne, možná, že se stanu psancem, ne, ne však Andrejovým zaměstnancem, ne. Ne. Jmenuji se Andrej Hnízdo a jsem váš nový učitel. V mojí nové třídě každý má své místo a ten, kdo ho nemá, tak je třídní nepřítel. Já hned vlastní, když ukradnu nějakou stovku. Jde o kampaň, jde o jasnou účelovku. Co po mně furt chcete, jasně jsem vám řek, že za Čapí hnízdo může Mirek Kalousek. Je to kampaň, je to kampaň, je to kampaň. Děti, opakujte. Je to kampaň, je to kampaň, je to kampaň. Je to kampaň, je to kampaň, je to kampaň.